Dobrý den, vítejte u našeho prvního skeče z Minecraftu. Jelikož se jmenujeme Failteam, tak nás napadlo natočit sketch. No a první sketch jsme se rozhodli pojmenovat Jak nekopat diamant. Znáte to, když jednoho dne se rozhodnete si zahrát s kámošem na serveru obyčejný survival, jelikož jste přehlcení minihrama, no a tak si vydáte těžit diamanty. Abyste byli lepší a abyste našli diamanty, jako my, a něco si z nich vykraftili, potřebujete na to jedině Failteam, jelikož my vám ukážeme, jak to nedělat. Pravidlo číslo 1. Když najdete diamanty, tak si neradujte jako tento kit, který si dal lávovou koupel. Pravidlo číslo 2. Když váš kámoš jde po diamantech jako první, hned ho podkopte. No a ten, kdo hraje v roli těžaře a chce se tomu vyhnout, tak zase naopak dávat bacha na podkopávače. A radši si vzít brnění s ohní vzdorností, než spadnout do lávy a být svému kámošovi pro smích. Pravidlo číslo 3. Nefajtěte o diamanty. Radši si je rozdělte, než aby to skončilo kohoutními zápasy, jako ve videu. Pravidlo číslo 4. Nikdy netěžte dřevěným krumpáčem diamanty. Ptáte se proč? No protože nevypadne diamant. No samozřejmě. A teď malá, ale cenná rada na závěr, kterou už asi všichni znáte, a to zní nekopat nad sebe nebo pod sebe. Opět se ptáte proč? Tak se podívejte na scénku, ta vám odpoví na vaše proč.